A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ondřej Sokol. Ondřej Sokol je kolega herec, ale taky režisér a taky teď moderátor, že jo? A taky narozeninový dárek vlastně. Všechno nejlepší. Pro paní Šušlíkovou. Ano, ano. Nevím, jestli věděla, že tady budete vy dneska, proto jsem říkal, uvidíme, jaký dárek jste dostala. No, ale tak mohl byste něco pro paní Šušlíkovou? Je cokoliv. Jakmile... No tak zkuste odhadnout, co by jí tak mohlo vyhovovat. Támhle sedí v druhý řadě vpravo. Velmi milá dáma, dokonce se na vás usmívá. Jo. Tak. Čím byste ji tak mohl potěšit? Nějakou historkou ze Šumperka? To určitě. Ale myslím, že potom nebudu zase moc chvíli domů. Jo. No. Prosím vás, to jsem se chtěl zeptat. Vracíte se někdy do Šumperka? Já jsem tam nedávno hrál, měl jsem tam ten stand-up. No. A co? Dobrý? Ne. Není to dobrý. Já vejdu do toho kulturáku a hned vidím tam ten roh, kde jsem jako se pozvracel a... Vybavějí se ty vzpomínky, všechno, jo? Všechno, no. Šatnu jsem měl vedle místnosti, kde mě odvedli na vojnu a jako musím říct, že jako mě je hned třeba 15 a... A je vám jako, těsno? Je mi těsno hodně, musím říct. Hleďte, a mimo jiné, proč jste zvracel v kulturáku? Tak protože já jsem měla nějaká paní Šušlíko a ke narozeniny, že jo? A my kluci ze Šumperka jsme se do toho uměli opřít. Aha, čili to byla taková jako nehoda jenom... No ten alkohol prostě tehdy zvítězil ještě. Jo. Jako, no. No ale tak Ondřej, teďko máte nový film, že jo? My tady máme z něj ukázku. Ano. To se... Jmenuje Zahradnictví nebo jak? To Zahradnictví se jmenuje celá ta trilogie. Celá a ten první trilogie. Film se jmenuje Rodinný přítel. Rodinný přítel. Dělá to pan Žižer Řepej. Jste blázni. Tuší vůbec Vilma, do čeho ses namočil? No. Slyším srdíčko. Indrus o to právě zatkl gestapo. Jste tam v té ukázce snad, jo, ne? Několikrát. Jo, už jsem tam byl. Jo. No. Jste byl asi mladší. Co budete dělat? Teď. Tohle říkal otec, že potřebuje na moje role vždycky. Abych u toho stála ukazoval mu, kde jste. Zase. Co bychom si bez Jiřího pomoci počali? Dva roky jsem žila s Jindrou. No tak to vypadá, že vy tam hrajete dokonce nějakou seriózní postavu, ne? Jo, to tak. Já už se nemůžu dál tvářit, že se nic neděje. Prosím vás, jak seriózní? Jako, jestli to hraju já seriózně, ne, nebo... Ne, tak jestli ta postava jako je seriózní. Je seriózní, jo. Hodně, no, jako až jako být seriózní, než by si jiné postavy přáli. A nebylo vám to divný? Že hraju někoho seriózního? No. Ne, naopak, jako pustil jsem... To je vidět, že už to teda může hrát každý opravdu. Že ta serióznost nám jde taky dolů. Ne, to je právě, že já mám tu serióznost jako hrozně ušetřenou a je ve mně a strašně chtěla ven. No. Jo, a vy výborně maskujete, vůbec není vidět, že jste seriózní. A přitom v hloubce jako cítíte... Já jsem vlastně jako skrytě strašně seriózní člověk. Až vás to svírá, ne? Hrozně. Že jo? Tak konečně to mohlo konečně ven? Konečně to mohlo ven, celá pustil jsem ze řetězu serióznost. A jen tak stručně, co dělá ten seriózní člověk? Ten seriózní člověk je jediný jako... Tam ty rodiny, o kterých se hraje v tom filmu, tak ty chlapy pozavírá gestapo a jeho jediného seriózního, jako, ne. Seriózního ne, že ho kamarád neudá, tak zůstane a vlastně se stará o ty zbylé ženy. A o jednu se začne starat i víc než... No tak je seriózní, jak je vidět. Ne, ale že... to stále v mezích serióznosti jo? se stará. No, prosím vás, to byste mě mohl vysvětlit, já to vůbec nechápu. Jak se seriózně starat o ženu kamaráda, ne, tak ono aby to, je... to bylo seriózní a přitom jste ji obstaral, jako. No je to jako oříšek, jako musím říct. No je, to, jako obstarat ženu kamarádovi, banalita, ale...
Seriózně? Ano, ano. Jako, aby to bylo skutečně seriózní, no. To je možniček. Musíte dojít vždycky na takovou tu hranici, jako? Jo. No. No, počkejte, to se takhle klábosí, ale jako prakticky. Prakticky? Tak dejme tomu hranice. Přijdu se podívat, jak se daří ženě kamaráda. Je to kamarád? No takhle, on už se ani nemusí chodit dívat, páč, on tam bydlí, no. On tam bydlí od té doby, co on je zatčený tam ten? No tak jako chvíli asi tam nebydlel a pak už je asi bylo zbytečný chodit pryč, no. Prosím vás, máme stejnou představu o významu slova seriózní? Jako my dva, anebo... No, my dva. My dva určitě, Honzo. Jo. No ne, že on už tam bydlí, no. A ona má muže zavřenýho. Ne, takhle, ono to jako, ono se to těžko trošku dělá, ten film je opravdu jako, ty témata jsou velmi vážný. Tam byl, to ono to je i o rodině Petra Jarchovskýho, podle který je to jako napsaný. To jsem měl říct, aby jsme se o tom vůbec také nebavili. No, ne, tam byl zásadní problém to, že to byl jeho nejlepší kamarád a a ne, tak to, to ne, gestapo to udělalo chybu, kterou udělávalo málo kdy, že napsalo té rodině, že ten muž je mrtvej. Protože proběh nějaký ten pochod smrti a oni ho omylem prohlásili za mrtvýho. Že se všichni domnívali, že on už není na světě. Aha. No ale tak já bych to, když je to tak vážný téma, toho nechal. Pojďme si zkusit představit, jak byste obstaral seriózně ženu někoho v Šumperku, koho znáte léta, je to váš kamarád. Ano. A bylo by potřeba mu seriózně obstarat ženu. Takhle. Je, a musí to být situovaný zase do toho Šumperka, jo? Ne, tak já to dělám, aby jsem vám to zjednodušil. To máte mě nějaký... stěžujete jenom, Honzo, jo? Jako tímhle. Máte nějaký jiný město, kde byste to dát? Jakýkoliv jiný, jo? Jako, no, no, no. Tak dobře, tak si můžeme dát Jihlavu. V Jihlavě, tam jsem úplně v pohodě. Jo? Takže dejme tomu, v Jihlavě byste chtěl obstarat svýmu dlouholetýmu jihlaváckýmu příteli, jihlavskýmu ženu. Ale seriózně, jak se to takhle, mě bude stačit, že vysvětlíte rozdíl mezi neseriózním a seriózním obstaráním té ženy. Ano. Vlastně dokonce mi jedno i ta Jihlava, může to být i v Praze. No, tak... Zatím filtruju ty neseriózní věci. Já vidím, že to lítá. A bylo tam teda hnoje plno, se no. To šlo ve velkým pryč, jo. Ono skoro většina, ne? No, tak no, jako... Teď tam hledáte to seriózní, tak, že jo? Já jsem si to hrozně vypotřeboval na tom filmu, jo. Já jsem do toho investoval veškerou svoji serióznost. Jste vyprázněnej malinko. Ne, tak. Ale jako všichni víme, jak vypadá to neseriózní, to hnusný. Jo, jak? No prostě navštívíte tu ženu a obstaráte ji, jedete domů, je vám jedno, co je s kamaráda. Ale to seriózní. Tak to seriózní vypadá podobně, ale ještě si s ní potom chvíli popovídáte. Prosím vás, tak vy, kromě toho, že hrajete a režírujete, vy teda často jste dělal a musím říct, že výborně a i překládal ty toho britského autora. McDonagha. McDonagha. Myslím si, že v tom máme jaksi velkou shodu, že tenhle druh světa, pohledu na světa humoru se nám líbí, ale v Česku to není tak zvykem. Briti jsou, že jo, takový, že spoustu věcí nedávají znát na sobě, páč jsou vychovaný. Ano. A my, protože samozřejmě jsme proradný. A tak se to jako v tomhle tom, myslím, že se docela potkáváme. Prosím vás, vy v tom činohledáku snad máte být ředitel dokonce? Mám, no, jo. Mám. Oni to chtějí zavřít, nebo co? Já, trochu tuším, odkud vítr fouká. Ne, to pozor. Ne? Jako ne, já bych nerad slučoval třeba vaše umělecké dovednosti, k těm mám respekt a úctu, ale pak ty organizační, tam bych jako vám tak nevěřil. To si myslím, že nesmím dělat určitě. No. No, jako... Což ale ředitel dost dělá, jako, no. No, tak já bych měl by asi spíš jakoby ten umělecký ředitel. Umělecký to by šlo. Jinak já nejsem schopen zorganizovat prakticky ani sám sobě program. No a prosím vás, teď to moderování, tak to je takový další obor váš. Ano. Tak jak se vám to líbí? Jako ten pocit při tom moderování? No tak celkově. Jako máte nějaký zvláštní pocit při tom? Mám zvláštní pocit, no. A nevím, jak bych ho popsal jako seriózně. Dokonce až takhle by to šlo daleko? Ano, ano. Že to může být až seriózní pocit? Není to seriózní pocit, je to jako, že jsem posraný až za ušima pořád. Ale... A tak to je seriózní při moderování. No. To je
pro tenhle obor velmi seriózní jaksi stav i přístup. No, ne, tam pro žádný mě, jistoty nejsou. Pro mě to bylo nejhorší, co jsem se vždycky mohl jako představit, že být před ty lidi a dámy a pánové, dobrý večer. No ale čím to je, že my k tomu máme tady takový jako děsivý vztah? Je to z té minulosti nebo co? Já ne, jako ne. Nevím. Já jsem netušil, že to je jako kolektivní nějaký vztah. Ne, to má spousta lidí. No tak jo. Já se pamatuju, jak mě říkali kdysi kolegové v divadle, a to nešlo o moderování, ty prej budeš dělat nějaký pořad. Jako slovo pořad stačilo. No. A hned se ptali, jestli to mám zapotřebí. Já říkám, ale vy nevíte, jak jim říkali, to je jedno. To je jedno. Tak se to trošku zlepšilo dneska, ale stejně dobrý večer, dámy a pánové, se nám zdá jako ďábelská hra. No, furt je to stejný, jako to nepolevuje. Musím a já myslím, že to je z minulosti, nebo vy myslíte, že to je něco osobního? Jako, že to říkávali většinou ty papaláši. Jako no ne, že to byl takový svět toho oficiálního televizního byl a světa. No. Ale tak, a teď to není na dlouho, ona ta televize už tak dlouho nebude, takže... Jako ta konkrétní televize, nebo... Ne, vůbec televize, jako média. Já stále doufám, že televize tak dlouho už nebude, jo, ale furt se to prodlužuje. No, tak ona drží spíš na těch starších divácích, takže stačí dvě nějaký epidemie a je po divácích. Ale to je jedno, tak dokud to je, tak proč to nedělat, že jo? Jo, ne, mě to baví, musím říct. A je to adrenalin, ne? To je teda hodně adrenalin. No. No? Já jsem to vlastně, myslím si, že kdybych nedělal ten stand-up před tím, že bych se toho neodvážil nikdy. A to teda musím říct, že jsem se proklínal před premiérou toho stand-upu, protože to jsem skutečně ve 2 hodiny odpoledne měl normálně takhle prsty zkroucený, jako, ale jako ne, to není obraz, jakože fakt, už jsem ne, se modlil. Ne, ale to chápu a dokonce já jsem to nikdy neskusil. Stand-up my tady říkáme, ale tak měli bychom říct, že to je divadlo, které děláte sám, že jo. No. Dneska se tomu říká takhle stand-up. Po staročesku je to takový divadlo jednoho herce, i když stand-up má svoji charakteristiku takovou. No. Ale já to na jednu stranu obdivuju, na druhou stranu potom netoužím, protože být tam sám je strašný. Bylo to strašný, ale musím říct, že mě to teď jako ohromně baví. Protože jsou tam ty lidi? Ne, je to hrozně svobodný. To je. A můžete i těm lidem říct věci, které jim normálně říct jako nemůžete. Ano, to je. Když hrajete Jana Žižku, že jo, tak je těžký, jako, když vidíte, že no, někdo... můžete, ale hned je vidět, že jste si vyrazil někam jako jinam. No, no. A takhle si můžete... Lidi třeba mají pocit, když se dívají do mobilních telefonů, že jsou, jak jsou v té tmě, takže jako je nikdo nevidí, že jo. A přitom z našeho pohledu se v té tmě vždycky rozsvítí ten obličej. Pozor, já tohle nezažil, to dělají při vašich představeních. Jo, takhle. Třeba si dívají, do kolika to je, ne? Já myslím, že píšou, jako. Ne, ale to pár kolegů mě samozřejmě říkalo, já vždycky rád říkám, já to neznám, já když hraju, tak nikdo do mobilu nekouká. Tak to jste zase vy, na který nechodí lidi, kteří mají mobilní telefony. Ale... Prosím vás, a ještě v rychlosti soukromí, všechno dobrý? Dobrý? Jo, že jste tak kouknul očima někam, se tak těknul, když jsem se zeptal. Jako na to soukromí? No, no, dobrý. Já tady nemám dneska nikoho, teda nevím, jestli to nedopadne tamhle s oslavenkyní, ale... Ale... No, no, je tady s partnerem. Tak nic, no, takže... Který si objednal tu gratulaci, to myslím, že se tu dneska zdržíte, Ondřej. Myslím, že šlo z toho vycískat víc asi, že jo? Takhle, já myslím, že z vás vytříská víc nakonec. Ne, ale jinak dobrý všechno. No, jinak dobrý, no. Jo? Jako já bych rád řekl něco zajímavého, ale dobrý. Děti? Děti, dobrý. Děti už převzali tak nějak jako, nebo mojí dceři je 16, že jo, takže už převzala tak nějak vládu. No, já už jsem jenom vlastně taková ta služebná síla v domácnosti. Čili... S ní by se dalo seriózně promluvit o otci. To bych, jako jestli já můžu poprosit, tak bych to nedělal, protože si dovedu představit, co by o mě řekla. Myslím, Ondřej, že jí prosit můžete. Jo. Pamatujete, ne? No, ano, ano. Jak otcové prosili. Aha. Ne, já už teď už jsem, jako teď už teď mám ty recenze začne, takový schovývavý vodní, jakože. A teď vám to začne. 16, to teprve začíná, ne už. Jo. To byla jenom předehra a teď to začne.
až se tam objeví nějaký takový sokol s beďarama. A řekne nahlas, to je kdo? Učil jsem si kartáček. No. A budete to umět? Budete umět víc těch svých vzpomínek ještě z mládí? Jako nedělat to, co jsme nenáviděli, když jsme byli mladí na těch chodcích? Nebo jste naopak ten, co to schutí bude? Já ještě nevím. Všechno si to jenom představuju. Já bych samozřejmě byl strašně rád takový ten vstřícnej, všechápající otec. To všichni, ano. A pak dobře, klidně, ale ten nešmej. Když vidím, co tý holce dělá. No, no. Ano. Můj otec už jim to poznal na očích potom. Vždycky. Jo. Říká, viděl co? Otcové, jako ke kterým já jsem většinou přicházel do rodin, to věděli ještě, než mě viděli. Ještě, než jste došel. To jsem ani ty oči nemusel nabízet, už tam bylo hotovo rovno. Já vám musím říct, že já jsem se do žádné rodiny nikdy nedostal. Já byl nejblíž před domem. Tak ještě není konec, Honzo. Není, no. Ondřej Sokol!